většinou jen spíme, naším zájmem je jen jíst a spát. Když se rozkoukáme, mámu s tátou máme, od té chvíle jsou to tváře známé. Chvátá to, chvátá se dnes, abychom uvítali vaše dítě, abychom společně s vámi prožili radost největšího zázraku života, zrození dítěte. Všichni budeme spolu s vámi pociťovat radost nad každým jeho úsměvem, nad jeho prvními krůčky. Nad prvními slovy pocítíme stejné dojevky jako vy. Především na vás leží největší odpovědnost, kterou člověk na světě nese, a to je odpovědnost za výchovu dítěte, budoucího občana.